jeho úžasnou výstavu, kdy sami vidíte, že dají se vyfotit fotky tak, aby byly emotivní, zajímavé, aby ukazovali něco z minulosti, aby ukazovali možná i nějaký vhled do budoucnosti. Ale protože Láďa má poměrně nacvakaný program, tak mě poprosil, abych byl krátký. Já zase dbám na to, že opravdu úvodní slovo by nemělo vznikat být delší, než jak vzniká samotná fotografie, což je mnohdy 1,250 na vteřiny. Takže chápu, že dáme pokračování dál a já jsem moc rád, že můžete vidět naživo autora, u kterého můžu říci, že jeho fotky vznikají nejen velkým úsilím a potem v tváří, ale cítí u toho i krev, což se ukázalo u dnešní instalace výstavy. Možná, že vám řekne víc, dostatečný rozranění zvládl a jsem rád, že je tady mezi náma. Takže potlesk a půjdeme dál v programu, který už má nastavit.
víte, když člověk chce uvést výstavu, měl by vstoupit s nadhledem do autorova světa a určitě pochopit jeho snahu o osobité interpretování skutečnosti kolem něj. Najít onen uhelný kámen, na kterém staví svou výpovědi. Tady bych chtěl trochu odbočit. Vrátit se někdy do doby, kdy Hans-Dietrich Genscher a Jiří Dienstbier, oba ministři zahraničních věcí, jeden za tehdejší NSR a druhý ještě za bývalo ČSSR, stříhali symbolicky ostraté dráty na společné hranici. Stala se 90. léta. To se byl poprvé v západní Německu, v Norimberku. Chodil jsem tehdy po městě s foťákem v ruce, obchody plné zboží, vypulírované ulice, nebylo fasády, na které by bylo vidět puklinky. Později jsem přemýšlel, proč jsem tehdy nevypotil nic. A myslím, že tady bychom se s Láďou Pekárkem asi shodli. A že jsem i u klíče k pochopení jeho fotografii. To město bylo od základu nové, poválečné. A bylo falešné, jak falešná pětikoruna. Domy z 19. století byly vlastně novostavby, stavěné podle původních plánů. To místo nemělo svou přirozenou časovou paměť. A přitom ono hledání a nacházení umělecké pravdivosti má být v gruntu každého uměleckého díla. A tenhle v uvozovkách podvod určitě není žádnou inspirací pro autora, který chce nastolat světu jeho pravdivé zrcadlo. Láďa Pekárek. Láďa se toulá bohumínskou městskou krajinou, hledá a nachází místa, která jsou poznamenána. Jak dobou jejich vzniku, tak i procesem samotného stárnutí. Nesou si sentiment nestálosti, pomíjivosti a konečnosti. Používání širokouhlých objektivů je pro ně čas dynamický fenomén, který proměňuje předměty vrstvíc na ně patinu svého působení. Co do formální stránky jeho snímků, dá se říci, že jsou výborně kompozičně zvládnuty. Autor dovede i k prostoru deformovanému širokouhlou optikou tisknout pevný výpadný řád. Někdy na škodu věci se sice příliš inspiruje již ověřenými výpadnými vzory, ale zdá se, že to je mezistupeň v procesu onoho stálého hledání jeho osobitého sebevyjádření. Každopádně výstava nese všechny znaky velmi zkušeného autora, který svými snímky má schopnost oslovovat širokou škálu diváků. A co nakonec? Nakonec se dá Láďovi Pekárkovým popřát, aby mu jeho elán vydržel a město Bohumín, aby mu všechny ty jeho oplískané stěny, sporodovaná vrata a jiné pozůstatky historie, jež vytváří bohumínského genia otci, nezbouralo či nenatřelo na ono nekonzumovatelné sterilno, aby měl stále možnost nacházet ony vrstvy navždy ztraceného času. Děkuji. Že chvíli účastníci nechápou tvoje rogy.
vidí jen tvoje tělo, jak pěkný masakus. To potom nesmíte se, prosím. Je z komedy jedný bus. A tak se každý večer tu hraje bez přestávky. Komedianti smutní se nutí do předpášky a smích tu sálem řičí a překrývá ten hnus. Začíná komedie, končí se blues. Přátelé, dobrý večer, dobrý večer. Přiznám se, že jsem překvapen účastí na dnešní vernisáži. K tomu se ještě dostanu. Začnu poděkováním, jako vždycky, na každých vernisážích, to znamená město Bohumín, kulturní agentuře v K3 Bohumín. Vítám mezi námi místo starostu města, pana Igora Bužla, teď nevím, kde se ztratil, a tam je. Děkuji. Pan starosta Vícha tady byl před zahájením, ještě se omluvil, že mám trochu něco jiného. Dále vítám mezi náma spoustu mých fotografických kamarádů, přijeli z velké zdálky, je tady předseda třetinského fotoklubu, pan Jaromír Eviák s manželkou. Adik mi udělalo velikou radost, je tady předseda ostravského fotoklubu Franta Havlíček, je tady předseda havířovského fotoklubu Kamil Ibelaver. Já nevím, jestli jsem na někoho nezapomněl, já mám trošku trému vždycky. Jsem taky rád, že tu přijeli hosté z moje milované Dolní Lomné. No, takže budu patřit tam všechny vzdálené i Bohumíňáky. Tak, teď bych trošku možná měl říct, no a chci také samozřejmě poděkovat ještě Vladislavu Jasilkovi za to opravdu krásné zahájení a o to vím, Maňákovi ještě děkovat nebudu, protože tam to ještě určitě zahraje, a to ti poděkuju potom. No, prosím vás, ten Bohumín samozřejmě už je na oceny strašně hodně krát. Různé pohlednicové fotografie a existuje obrovská sbírka fotografií historických, kterou shromaždil bohumínský patriot Jirka Spáčil. Já si vzpomínám, že teď nevím, kde to bylo, tuším v Marišce, asi v roce 2003 byla taková velká výstava, která se jmenovala Proměny města a organizovala ji občanské sdružení Mariška, předsedkyně Kamila Smigova tady sedí, ale to už je strašně dlouho. Jo, mezi tím proběhlo spoustu ještě dalších akcí. Poslední výstava o Bohumíně, která byla, tak byla v salonu Mariška a to byla velice zajímavá akce, protože to tady byli fotografové z polského Krtkova, což je dost daleko od Bohumína, možná 200 kilometrů. A oni samozřejmě, kteří to tu neznají a přivezli je tady na jeden den, tak si toho teda tady užili, nafotili 2000 fotek. Pak se to vybralo, no a byly z toho dvě výstavy. Jedna byla v PZKO v Skřečoní a jedna byla v Marišce. A bylo to samozřejmě velmi, velmi zajímavé, protože zase to byl jiný pohled, byl to pohled cizince, který tady nikdy nebyl. Jo. Nicméně nebylo tam nic takového, co je tady. Já jsem si říkal, že bych měl vytvořit něco jiného a v roce 2013 jsem se k tomuhle projektu dostal úplně náhodou, jo, když jsem vyfotil jednu fotku, já jsem měl takový stísněný pocit z toho místa, ještě bylo takové počasí, prostě pochmurné nějaké, tak jsem tu fotku cvaknul, dal jsem ji do šuplíku, začal jsem se na ní podíval a pak mě napadlo, že bych takové ty, bych řekl, ty netradiční pohledy takových těch smutných míst, které nikoho moc nezajímají, ale pro mě, jako pro fotografa, jsou zajímavé, protože já v nich nevidím tu realitu, ale já v nich vidím obraz. A takové ty nepěkné místa mi poslouží jako zdroj toho mého obrazového vyjádření. No, tak jsem na tom začal pracovat. Už jste asi pochopili podle té prezentace, že už na tom dělám 9. rok. Nehodlám s tím ani skončit. A uvidíme, jak se mi to bude dařit. No. Pravdou je, že tady na tomto cyklu je jedna fotografie z roku 2010, která byla vytvořena jaksi v rámci, nebo mimo tento projekt. Nicméně se mi tak ona líbí a si myslím, že tak do toho
tématu zapadá, že se mi tam zařadil, viděl už se roku 2010, je to fotka na internet, je tam takový klepač na koberce. Jo. Takže tahle fotka je, jak si vznikla mimo tento projekt. No, co dál? To je asi všechno. To je asi všechno, takže já vám ještě jednou všem děkuju za účast na této vernisáži a dovolte mi, abych vás teď pozval na přípitek a občerstvení a když mě něco budete chtět zeptat, tak se mě zeptejte, rád vám odpovím, je tady hodně bohumíňáků, kdyby některý bohumíňák nevěděl, kde ty fotky byly focené, tak se mě můžete taky zeptat. Já vám to nebudu teď říkat, já vám jenom prozradím, že je tady nemálo fotografií, které jsou vyfocené v maximální vzdálenosti tak 200 metrů od této budovy. A to jsme vlastně v té nejkrásnější části Bohumína. Tak ještě jednou děkuju, přípitek, občerstvení, tady ještě jednou, jo, a připijeme. A kamarády, a to je velký dál mít své kamarády, a oni za ní přijedou, takže taky mám písem takovou veselou scénu. Srdce dá a on ti do něj kopne, ty pak jenom z holce má a život štěstí stopne. Plus a minus počítáš a řekneš veselé, všechno se dá přežít, když máš přátelé, všechno se dá přežít, když máš přátelé. Ti léta utíkají a vidíš první vrásku, tvoje tmavé vlasy mají sem tam širou pásku. Plus a minus počítáš a řekneš veselé, všechno se dá přežít, když máš přátelé, všechno se dá přežít, když máš přátelé. Když jazyky jedovaté ti hodí brzkou slinu a v hlavě se ti všechno mate, jak napil by se z plínu. Plus a minus spočítáš a řekneš veselé, všechno se dá přežít, když máš přátelé, všechno se dá přežít, když máš přátelé. Naposled zvony zvoní a zvoní jenom hrana a přijede si pro tebe ta neúprostná dáma. Plus a minus počítáš a řekneš veselé, všechno se dá přežít, když máš přátelé, i smrt se dá přežít, když máš přátelé. Děkuji moc. Vrátce, tak se s tou čukou.